Tak, dobrý den, ráda bych vás přivítala na krmení a cvičení lachtanů. To, co jste právě tady viděli, ten odpad, je pro lachtany celkově nebezpečný, proto mě docela překvapuje, že za celou tu dobu se nikdo neozval s tím, že mu něco spadlo do bazénu k lachtanům. Právě tyto předměty byly příčinou úhynu několika lachtanů u nás v zařízení. Každopádně ráda bych vám představila naše živoucí lachtany. Samec Hugo pochází ze Zolzny ve Šnájnu 7 let, jako pozdraví. Samice Mano, ta pochází od nás, je jí 8 let a splodilý samec Niko se samicí Lízou. Líza byla ještě původně souzení. Ti dva nám splodili toho posledního lachtana, který se tam nejvíc ozývá, je to samice Amália. Oslavila rok s tím, že už žere ryby, ale cvičení, jak vidíte, se účastní, neúčastní. Nějaké cviky umí. To, co vám ty lachtani teďka momentálně předvádějí, ten nejsložitější cvik celého cvičení, a to je to, aby zůstávali na místě a zároveň, aby se na místo po cvičení vraceli. Lachtani nám krásně předvedou, jak to v průběhu cvičení neumí, zvlášť samec Hugo, ale i samice Mano často slejzají, když nejsou dotázáni, aby chodili z místa, tak uvidíme, jak nám to půjde. Základním cvičením pro nás velmi důležitým je veterinární prohlídka. Lachtani by si měli bez rozdílu nechat zkontrolovat oči, potažmo si je nechat vykapat, i tlamu, dobře. A samozřejmě ten nejdůležitější aparát tady, který mají, a to je ten, po kterým se pohybují, a to jsou ploutve. Lachtani se na souši pohybují velmi dobře, když chtějí, umí vás i dohnat. A hladový lachtan je to, čím byste se nechtěli nechat dohnat. Samozřejmě na ploutvích mívají často oděrky. Oděrky by si měli nechat vyšetřit, potažmo namazat, ty se neozývej. Samec Hugo měl těžší dětství, matka mu umřela ještě před odstavem, na zem. Ano, to se nám to bude blíž dcéra. Tatínek je ale velmi benevolentní. Díky těžkému dětství má často problém se žaludkem, proto u samce Huga zvlášť apelem na to, aby si nechal prohmatat břicho, nechal si na něj šáhnout a nechal si udělat samo, protože často trpí nechutenstvím a právě má často cizí předměty v žaludku. Tak, samička Malka si umí aspoň nechat zkontrolovat klamu. Ne, odevřít. No ještě. A teď pojď ke mně. Maminka půjde na místo, taky dostaneš příležitost. Ploutvičky ukážu. Ploutvičky, ale pomalu ploutvičky. Druhou ploutvičku ne. Žádný válení nebude, ploutvičku. Ty hysteriku, pojď ke mně. A Malka má dneska nějaký vzdorný den, takže si půjde zpátky na místečko, protože to neudělala správně, žádná ryba za to nepřijde. U lachtanů nikdy nesmí přijít trest, pouze nepřijde ta ryba. Rodiče zůstali na místě. Pravidelná pomůcka, kterou ke cvičení používáme na různé cviky, je takzvaný target. Cvičitelé psů často znají, je to v podstatě kulička na konci tyčky, lachtan by se měl kuličky kdekoliv dotknout. Nám umožňuje s lachtanami cvičit různé cviky a zároveň je posílat na místa, kam sami nedosáhne. Často posloucháme, že zde máme tuleně. Není to ovšem pravda, protože tuleni oproti lachtanům se na souši takto pohybovat neumí. A zároveň
zároveň neumí ještě jednu věc, a to plavat takto rychle pod vodou. Zároveň si všimněte, co používá lachtan při pohybu vpřed. Je to přední ploutve, zadními ploutvemi pouze koriguje směr. Pod vodou dokáže vyvinout rychlost až 40 km v hodině a dokáže pod vodou zůstat okolo 20 minut a potopit se do 200 metrů. Samička je velmi zdatná, ovšem oproti tatínkovi nemá šanci. Vzhledem k jeho velkým ploutvím. To je pravidelná neřest. Mano, pojď ke mně. Pojď ke mně. Klouzačka je prostě její. Jeden dolů a za to nepřijde žádná ryba, protože tam měl jít někdo jiný. Ovšem Mano si myslí, že klouzačka je jenom její výsostné teritorium, takže na ní nikdo jiný chodit nebude. Tak. Oni nemusíš jít na místo, pojď ke mně, pojď. Pojď se přežít na klouzačce, pojď. Poběžáme, tak, šikulka. A šup dolů. Tak, nohalka má přesně dneska období vzdoru. Jo. Na klouzačku se nám jeden čas bála i vylézt, proto toto je velký úspěch, doufám, že časem se naučí klouzat. Bohužel nám momentálně klouzačka nefunguje, otázka, jestli se budou klouzat ostatní lachtani. Zapomněli jsme říct kouzelné slovíčko zůstaň. Bohužel jediné, co nám z toho bazénu Mano opravdu loví, jsou jenom ty kroužky. Cokoliv jiného se snaží bohužel pozřít. Teď pro změnu Hugová oblíbená hračka. Hunámíček pravidelně praská ve vodě. Pokud jim spadnou do vody z nějakého důvodu, je o stěnu bazénu, praskne, pak nám je podá. Někdy jsme si mysleli, že to je omylem, pak jsme zjistili, že to dělá čistě cíleně. Tak, teď se na klouze se teda předvede ještě Mano, tak tomu žádné cvičební pomůcky nepotřebuje. To je herečka. Dneska v první klouzání, výborné. Samec se klouzat také neumí, stejně jako malá samička. Nikdy na to nepřišli. Klouzá se nám pouze samice, a to většinou jenom, když je klouzačka funkční. Ty si běž na místečko. To není místo a kroužky nejsou tvoje hračka. Taky není místo. Dneska opravdu pubertální vzdor. Prostě musíme být tvrdohlavější než ten lachtan. Nic jiného nám nezbyde. Tento cvik se naučila Mano sama. Kolegovi kdysi upadl kroužek bokem. Ona moc dobře ví, že odměna je pouze za kroužky, co jsou na krku. Tudíž je schopná si poradit. Ke mně? Výborně na místečku. Tak, máme tady ještě jednu jejich hračku, se kterou se ještě nikdo nehrál. Hugo nám zazvoní, šikulka na místo. Ano, půjde taky, tato u toho ten kroužek určitě, respektive zvoneček zničí, no samozřejmě umíme ho omláč. Výborně, tak, celý ho tam znič, běž si na místo. Ano, zvoní úplně přesně, jakou má povahu, prostě hysterickou. Tak, náš udělánek dorazil na místo. Tak, pojď. Tak, zatočíme se. Výborně, teď sem.
a uděláme sud. Výborně. Tak. Komentujeme si to samozřejmě, já tady vlastně ani nemusím komentovat, že jo? Ty to zvládneš sama. Ano, půjde ke mně. Hop nahoru. Pořádně si stoupíš. Když je jak ona. Mano mě pravidelně slíká úplně všechnu techniku, co může. Jasně, komentátore. Si to potřebuje namočit. Ano, půjde ke mně. Hugo půjde ke mně tentokrát, půjdeme oba. Ať z vás taky něco mají tady vzadu. A pusinka. Výborně. Ještě jednou pusinku? Neviděl jsem. Výborně, tak jsou šikovní. Tak, a protože já to mám spočítaný, Lachtaně to ještě nevědí, ale mám poslední 2 ryby. Velíků samozřejmě si nemyslíte, že to je celá jejich dávka, jsou poněkud hladoví, ale teďka dneska momentálně jejich dávka byla na každého dospělého Lachtana 8 kg ryb a na mládě 3 kg, takže dostávají dost, akorát, že je to rozdělené do 8 dávek v průběhu dne. Mano už přesně ví, co přijde, protože se s váma chce rozloučit, ale pořádně rozloučit. Výborně. Hugo taky? Ne. Tak, a jazyk? Taky umíme, tak jsem si na to šikulka, výborně. Tak, pojď ke mně. Poslední, kdo ještě nezvonil, tak nám to tady odzvoň. Výborně, šikulka. Já vám popřeju příjemný den. Snad se ještě někdy uvidíme, jasně